Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci na Battle Pass a Points Back akci. Od 1. do 24. března máte možnost využít 30% slevový kupon při nákupu Battle Passu. Navíc 10% z ceny nákupu se vám vrátí do vašeho balancu v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1:1 vaší lokální měně. Pro více informací, případně pomoc, navštivte support Discord, který naleznete v popisu videa. Tam také naleznete vše potřebné informace o akci. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Takže já zdravím YouTube. Máme tady videjko natočené ze streamu. Je to úplně jednoduchý. VGčko vydalo tady ty nový dinosauří legendárky. Takže to můžu asi unmutnout toho Sharkyho. VGčko vydalo nový legendárky na T49 STBO A. Tady ty legendárky jsou jako dinosauří kolekce. A vy, nebo my všichni, je máme možnost získat úplně zdarma, protože tady je nová challenge, tady ta Dino Hunt challenge, kde vám stačí hrát mezi 3. až 8. březnem public a rankedy a hrát co nejvíc a pokud se umístíte dostatečně vysoko, tak můžete dostat všechny nové legendárky zdarma. Podle umístění 1. až 10. místo jsou všechny, 11. až 20. místo tak je legendárka na Joha, 21. až 30. je na STBO a 31. až 40. je na T49, který zároveň získá i random hráč, random 5 hráčů, který během tady toho období dají 23 000 damage, což je prostě pár bitev. Tak 5 random lidí dostane na tu 49. Problém je, že nikde není vidět žádný umístění nebo nějaký rank, kde byste jakoby viděli svůj progres, takže vy prostě musíte hrát a doufat, že teda jste hráli dostatečně. A s tím, že teda 8. bude tady někde nějaká novinka, kde se ohlásí výherci. V tady tom videjku zahraju jednu bitvu s každým z těch tanků, ukážeme si ty legendárky, animace, blablabla. Nevím, za mě jako... ty legendárky jdou koupit v shopu a myslím si, že tady jsou někde na to oferky. Asi jsem to už přejel. Ne. Ne. Moc věcí je v shopu teďka. Ne. Ne. No ale někde tady jsou. Na ty desítky stojí 6 500. Já jsem je už kupoval totiž na tomhle účtě, proto tady nejsou. Aha. Na ty desítky stojí 6 500, na tu T49 myslím 4K a set těch všech stojí myslím, že 15 000 goldů. Že takhle by to bylo s cenama. Takže tak, asi se do toho rovnou nějak pustíme. Můžeš mluvit. Jsme na streamu, aspoň budou mít nepravidelní diváci streamu trošku představu, jak to tady asi tak jako vypadá. Já pustím mega do pozadí jakoby tišejonce muzičku. Na tom nebudu nějaký jako copyrighted věci zrovna. Tak, na tu 49, ta 49 Guanlong. Nevím, co to znamená. Vím, že tam je, myslím si, že na to STBO tak je Stegosaurus. Nevyznám se v dinosaurech upřímně, takže absolutně netuším. No. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o tady těch kamuflážích, jestli se vám jako líbí. Snad neznám člověka, kterýmu by se jako genuinely líbily. Je to prostě takový mím spíš. Tak. Jaký spot? Tak, zkusil jsem. Bohužel jsem dostal hroznou bomby z druhé strany. Takhle, já dopředu říkám, jako nejsem nějak injury T49, tak teďka pravděpodobně víte, že je T49 Fearless, jakožto nový ranked tank, ahoj Snapeičku. A já nejsem jako člověk, co by měl nějak rád derpový děla, nebo něco takového. Takže tady asi nečekejte nějakou strašně carry T49 hru. Prostě ten tank neumím hrát. No tak jako to je, nabídnu si Dragona. Dík bráško, děkuju. Na STBO je Spinosaurus, okej. Okay.
Dobře. No to je přesně důvod, proč jako nemám rád T49. Dobrý den. Mod nemám rád, prostě je to... Cokoliv s houfnicí, co nemá ani standardní munici, tak je strašně jako RNG based a nejde s tím hrát konzistentně a... Vůbec třeba nevím, co udělám proti super pershingu. Kordičně trackne týpek ještě. Jsem nějak potřeba dostat na bok. Ten Tiger, kámo, prostě. Já nevím. Bum, tak. Super, prohrajem na cap. Prohrajem prostě Castilli na cap, neprohrajem na cap, dobré. Tak, vlezu sem. Jdím na tohle. No na lá neuvidím, ale to má spočítaný. Jako mohl jsem ho nějak zkusit nějakou halusranou, ale neměl šanci na úspěch. Tak půc. Pětičento. Tak. Tamhle je levé. PVZ to jel někam sem dolů, kdo ví kam. Dobré. Ty to dabuješ potom? Co dabuju? Nechápu. Mě spotne ten lava. Já jsem myslel, že mám zase teammate a on byl AFK. Přebrusil jsem to, nevadí, my bad, next. TD49. Já nevím, jak to gameset prostě. 49, to jsem nehrál fakt jako hodně dlouhý roky. Čus Romané, Filipe, osap. Řízku, osap. To video, nebo to necháš v tomhle stavu? No? Proč bych to komentoval, kdybych to potom daboval zpětně? Nebo... Rozumím. Jak to myslíš? Jak už to komentuju, tak to pak nebudu zpětně dabovat, jinak bych to teď nemusel jako komentovat. Či? Marku, díky za druhý gifta, děkuju moc, díky. Marek se tady rozjel, top D, už dva gifty, No, takže Estebo, Spinosaurus. Pět. Já nevím prostě, proč neudělají nějaký hezký kama, víš, takový ty z druhý světový války třeba, z takovýho. Protože si to nekoupí tolik lidí, ale já nevím, já fakt jako neznám jako lidi, kterým by se to líbilo. Nějaký ne. Či upřímně, naprosto upřímně, líbí se nám ty legendárky. Jedna, jestli ano, dva, jestli ne. Anketa. Anketa, tak ji udělej. Můžu? Můžeš. Tak. Už to jsme vystřelila. To je jako hodně velký pixel. No, radši nebudu píkovat už. Je to jedna, dva. Chtělo by to jít zmátit asi to Sheridana, i když ten Vickers tady hodně, hodně greedy. Za pozor na to Sheridana, ať mi nepíkne na prdel. Dobře, dobře, hezky. Tak. Teď můžu jedna ve jedna uhrát toho Sheridana. Wizard z klanu Racer, pořádný závodník. Jez 4 je dole. Nevím, co jel dělat ten Sheridan. Kadě bouda tamhle. Dominiku, díky za 15, děkuji moc, díky. Nevím, já jsem fakt boomer.
Pod chatem máš plusko. Ne. Tak nemáš správnýho móda. Napiš do chatu něco. No čau. Počkej, mě snipík leží na myši, takže to bude takový složitější trošku. No čau. Odebrat standardního moderátora a přidat spravujícího moderátora. A teď to zkus znovu, jestli nemáš pod chatem plusko. Refreshni a měl bych ho tam mít. Víš, kluci to takhle nějak neuhrávají trošku. No musím začít něco dělat. Track. Port nemám. To je jedno. Stihnu ujet? Nice. Ne, nestihnu. Tak, snipíček jako, ale... ...tá vesnice tak... ...ležet kamkoliv jinám? Kamkoliv jinám. Úplně kamkoliv jinám. Tak. To by bylo STBO, bohužel teda... ...ani jedna hra nebyla dobrá. Doslova lepší starý OG tady to kamo na 49 za mě. Tak dáme ještě toho Joha. Mně přijdou dobrý, je to zas takový mem, já je koupil. Jako taky jsem nad tím přemýšlel, ale je to fakt zbytečně moc goldů a... neláká mě to. Hlavně jako na dva ze tří těch tanků, tak... mám nebo budu chtít dělat rank 40 kamo, takže pro mě to nemá význam. Tak takhle vypadá Joch, Ankylosaurus, nebo tak nějak. Ankylosaurus. No, to je jako na toho Jocha já jsem nejhorší za mě. A nebylo by konečně třeba mohli udělat, jestli budeš moc ten tank nadizajnovat sám. No, to... třeba nějaký emblémy tam dát. Myslím si, že VGčko na tohle to mělo času dost, a dokud tohle to jako nepřišlo do teď, tak to už nepřijde nikde. True. Takže asi tak, no. Matej, díky za čtvrté, děkuju. Čekaj, ty jsi dostal gifta teďka, ne? Či? Kamona Joha nemá nic společného s dinosaury. Hlavně žádný z těch kam nemá nic společného s dinosaury, mi přijde. Boha. Pak jako ne. No problém je, že my máme rozházený heaviny úplně všude. Všechno na spawnu. Jako 0,4 to je, no? Ty kokos. Já jsem vybalcoval grilla a E3-ku. Leze tam. Tak. Že by to bylo ještě playable? Škoda této bouncu. Pojď. Tankuj za mě. Jo.
Tak, týpek dotankoval, bohužel asi. Enkill aspoň. Takhle, ještě ráno, obrus, no, tak nic. Byl track za nula. Uplácni mě. Okay. Nějaký úplně hluský, hořím. Bohužel. No, toliko legendárky v bitvě. Jako najdou se asi lidi, kterým se to líbit bude, já mezi ně nepatřím, kupat je nebudu. Není to můj úplně šálek kávy. Takže tak, tohleto k novým legendárkám, hodně štěstí, jestli se budete snažit zúčastnit, nebo jestli se budete snažit umístit, spíš lépe řečeno, v té challenge, golo, jestli ty kama vyhrajete, a to je všechno z tohoto videjka. Takže tak, se vidíme příště, a vy, co jste na streamu, tak pokračujeme ve streamu klasicky na mém účtě s 5násobkama. Tak jo, mějte se, a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.